Se službama Davida Majera a jeho přístupem jsem byla moc spokojená. David je profesionál, který dělá svoji práci nejenom dobře, ale je vidět, že ji dělá rád. Byl objektivní, přistupoval profesionálně ke kupujícímu, tak prodávajícímu a především hájil moje zájmy, protože já jsem byla jeho klient. Já jsem na prodej spěchala, protože jsem potřebovala finance, profinancovat zase jiný projekt. Nechtěli jsme ustupovat cenou, ale zároveň jsme potřebovali prodat rychle. Neměli jsme to jednoduchý a Davidovo vedení, protože zná tu problematiku, tak vlastně nás dovedlo jasně k cíli, ale hlavně velmi rychle, tak abych já byla především spokojená.